Tak já vás tady vítám na počátku v biologii. Myslím si, že už je to nějaký 11. cyklus, co to tady provádíme. A měl bych nějaký úvodní slovo, jako měl si pan profesor Honza Černý, ale tak, jako on mluvit neumím, tudíž vás jenom tady vítám. Děkuji, že jste přišli v takovém počtu. Pokud se někdo ještě nevyjde, tak furt je ještě místo na balkóně. A rovnou odpálíme první přednášku, která se bude věnovat bakterie versus imunita člověka a bude vám o ní vyprávět pan doktor Jaroslav Nunvář. Tak, dobrý ráno. Já děkuji Matyášovi a Honzovi Černýmu a všem, kteří tohle organizují, že to vůbec organizují tuhle záslužnou akci a taky, že mě poprvé v mém životě pozvali notabene, abych to začínal. A jsem si říkal, bude velká událost, že ho neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. A já jsem zrovna se nacházím v akutní fázi respirační virózy, protože je respirační sezóna. Takže vás chci poprosit o schovývavost, protože jsem se musel nafutrovat farmakama, abych to tady vůbec zvládnul. Tak kdybych třeba chrchlal, zakoktával se, omlíval a tak, ale snad se nestane. Téma přednášky je jasné. Zhruba osnova, o čem vám tady budu povídat, je následující. Musíme trošku fušovat do řemesla imunologům, nastínit tady ty principy antibakteriální, hlavně imunity. A gro přednášky se bude týkat mechanismů úniku bakteriálních patogenů tomu imunitnímu systému a pak taky některé zajímavosti související s imunitní reakcí, respektive její rolí v patogenezi vybraných onemocnění. Tak. Tak, já jsem si jenom vyzkoušel tady ten prezenter, který moc nefunguje dobře, tak já budu přepínat takto. Jsme biologové a je nutno pohlížet, nebo paradigma v biologii obecně se strašně změnilo za poslední dekády. Všechno dneska vnímáme jako různé interakce mezi organismy, komenzalismy, amenzalismy nebo přímo symbiózy. Zcela izolované organismy, tak jak bylo na ně nahlíženo dřív, to už dneska vůbec neplatí. Já bych tady rád to lidské tělo pojímal jako biotop. A biotop pro koho hlavně? No samozřejmě pro ty bakterie. Orgánové nebo funkční soustavy lidského těla dělíme na sterilní a obydlené nebo populované bakteriemi, přičemž zhruba polovina těch soustav je sterilních. Jsou to konkrétně soustava nervová, oběhová a kostra svaly pojivo. A zatímco veškerý zbytek jsou soustavy obydlené. A proč právě tyto vyjmenované soustavy jsou obydlené, to je celkem jasná věc. Všechny mají nějaký kontakt s vnějším prostředím. Ať už s vnitřním vnějším prostředím, to znamená trávicí trubicí, nebo vnějším prostředím, což je kůže. Dýchací soustava, samozřejmě ta je z definice v kontaktu s vnějším prostředím, totéž urogenitál. A z těchto obydlených soustav je samozřejmě notorická ta trávicí soustava, kde dneska je to i v módě, dělá se fekální mikrobiom, snaží se korelovat s čím možným, je bakterie, jsou ohromně diverzifikované v tom trávicím traktu, tvoří, jestli si dobře vzpomínám, zhruba 50% prostě té hmotnosti
těch fekálí. Takže to je na hmotu, na kvantitu jednoznačně nejvíc těch bakterií, ale třeba urogenitálie, konkrétně vagína, je taky nádherně obydlená. Tam jsou mnoha druhová, desítky druhů konzorcia bakterií, které tam velmi dobře fungují, mají taky svoji funkci, že při vaginálním porodu vlastně ty bakterie se dostávají do trávicího traktu toho novorozence a dělají mu tam první kolonizátory. A dýchací cesty to též, nezdá se to, ale v prachu je spousta plísní a bakterií v klidových stádiích, které jsou odolné vůči suchu, takže ty se tam hromadí a pak jsou vlastně vylučovány ven. A samozřejmě, ať už dutina nosní nebo dutina ústní, jsou ohromná konzorcia slizničních bakterií, které tam adherují na vlastně ten epitel těchto dýchacích nebo trávicích cest a velmi dobře tam prosperují. Kožní flóra taky velmi významná. Hlavním nebo nejznámějším zástupcem asi Staphylococcus aureus nebo třeba Propiobacterium acnes, které nám dělá tu kosmetickou chorobu, poruchu. Těmhle bakteriím, které teda využívají lidské tělo jako biotop, souhrně říkáme komenzální neboli rezidentní flóra. Já si budu spíš používat ten pojem rezidentní flóra. A z různých publikací jsem dal dohromady vlastně prevalenci některých vybraných bakterií v populaci lidí, kterou tam máte vždycky uvedenou. Ten výběr samozřejmě není náhodný, vy asi většinu z nich budete znát. Co je ale věc, která se obecně rozhodně neví a je velmi zajímavá, je, že průměrně mají tyhle ty bakterie prevalenci v populaci zhruba 20%. To znamená, každý pátý v sobě tyhle bakterie nese. Znamená to, že každý pátý je nakažený? Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že ne. A zaplať pán Bůh, protože samozřejmě tyhle ty bakterie jsou původci jako jedněch z nejzávažnějších bakteriálních onemocnění vůbec. A celkově jim říkáme invazivní infekce. A vtip v uvozovkách je v tom, že tyto bakterie, vlastně všichni tyhle potenciální patogeni jsou teda součást té rezidentní flóry a dlouhodobě, jak existují v člověku, tak jsou natolik vybavené obrannými mechanismy proti imunitě, že jakmile nějakým poraněním, traumatem, oslabením sliznice se tyhle bakterie normálně komenzální víceméně dostanou do cirkulace nebo do tkání, tak je to v podstatě ne přímo konec, ale je zle. Ty infekce jsou tady, jejich místa jsou tady všechny vyjmenované. A takže máme tedy vlastně definovaný vztah mezi rezidentní florou a invazivními infekcemi. A co to vlastně ty invazivní infekce jsou? Jedná se o přítomnost bakterií v těch primárně sterilních soustavách. A vlastně ty primárně, jenom aby to bylo kompletní, tak ty primárně sterilní soustavy jsou sterilní, protože jak z vnitřku těla, tak z vnějšku těla je slizniční imunita, je integrita epitelů a sliznic. A to je samozřejmě hlavní, to znamená jak mechanická, tak biologická bariéra. A je to tak
dává to jasný smysl. Je to tak prostě zařízeno, aby skutečně ten už ten vnitřek těla byl bez bakterií, byl sterilní. Protože uvidíme za chvíli, proč vlastně se to děje. Tady jsem si nemohl pomoct. Klasická akční adventura po 20 letech, loni vyšel remake, velmi kvalitní, doporučuju. Pokud neznáte Resident Evil, tak podle toho se to bude dobře pamatovat, jak ty naše rezidentní bakterie vůbec nejsou neškodné. Tak, krátce k té naší imunitě. Asi budete znát, že máme dva imunitní systémy člověka. Důležité je si uvědomit, že jsou každý úplně jiný. Máme takzvanou vrozenou imunitu, neboli innate immunity. A jak se tomu pak budu ještě každému systému věnovat víc trošku. Ale ta vrozená imunita je zařízená tak, aby okamžitě rozpoznala a okamžitě eliminovala bakterie. To je systém první obrany a je v rámci diverzity živočichů vlastně nejstarší. Je to první rychlá obrana. Druhý typ imunity je ta, jo, řekl bych možná i zajímavější, adaptivní imunita, která vlastně tu vrozenou imunitu doplňuje. A neznáme zvíře, který by mělo jenom adaptivní imunitu, ale nemělo vrozenou imunitu, ale naopak ano. Jo? To ještě se dostaneme, že ta adaptivní imunita je vlastně evoluční nástavba. A jak je to nástavba, tak si může dovolit takovou v podstatě ten luxus nebo tu zříčkanost, že se rozvíjí pěkně pomaličku, trvá to zpravidla několik dní, než se vám pořádně rozjede adaptivní imunitní odpověď. Pokud by se měli jenom tu adaptivní imunitu, tak by do té doby ovšem organismus samozřejmě zemřel, protože by neměl kdo zlikvidovat okamžitě ty bakterie. Takže tyhle ty dva zcela rozdílné systémy jsou velmi dobře vlastně v součinnosti. Tak, ta vrozená imunita, jsem říkal, že funguje okamžitě, okamžitě rozpozná, okamžitě likviduje bakterie. Aby to tak mohlo fungovat, probíhá tady něco podobného, nebo ten princip mechanistický je zhruba podobný, jako máte funkci antibiotik, jo? Antibiotikum taky člověku podáte, ale je to látka, která je vlastně cílená ne na lidské buňky, ale na bakterie. A bakteriální růst a množení zastavuje, likviduje. Analogickým způsobem funguje ta vrozená imunita. Tomuhle tomu říkáme selektivní toxicita, vlastně tomu faktu, že mechanismy nějaké molekulární jsou cílené na bakterie a nikoliv na lidské buňky. A funguje jak ty antibiotika, tak vrozená imunita přes tedy samozřejmě struktury, které jsou unikátní pro bakterie. Za A se tedy vyskytují jen u těch bakterií, nikoliv u člověka. A za B, i v ideálním případě ten PAMP, což je akronym z toho anglického názvu, který tam máte, ten PAMP se vyskytuje u značné části, ideálně u všech bakterií. Tři základní PAMPy, které tuhle definici splňují, jsou peptidoglykán. Peptidoglykán je stěnový polysacharid, přítomný u všech bakterií a
samozřejmě ne u lidských buněk. A tady vlastně to je příklad toho, co jsem vám říkal, že antibiotika penicilínové řady a dalších, takzvaný beta-laktamový antibiotika, tak ty inhibují syntézu peptidoglykanů. A právě lidská vrozená imunita taky rozpoznává jako pump právě ten samý peptidoglykan. Takže peptidoglykan, skvělý, řekněme, molekulární marker pro bakterie jako takové. Pak pumpem specifickým pro gram pozitivy je lipotejchová kyselina. U gram negativních bakterií je to složitější. Ještě se k tomu dostaneme. Oni mají dvě membrány. Oni mají dvě membrány a v té vnější membráně mají takzvaný lipopolysacharid, což je vnější list vnější membrány, je z něho vybíhá takzvaný lipopolysacharid a to je vlastně ta vnější membrána je definující znak gram negativních bakterií. A tím pádem i ten lipopolysacharid, který je její integrální součástí. Tak. Jsou dva základní mechanismy té vrozené imunity a prvním je fagocytóza, což je strašně krásná záležitost, protože jestli něco poskytlo klíčovou evoluční inovaci, když se formovali eukaryoti před nějakými těmi miliardami let z bakterií, tak to byla fagocytóza. Do té doby vlastně na Zemi byly ohromné komunity, ale jenom bakterií, jenom archeji, jenom prokaryot. A ty byly jako všude, ale byly zásadně limitovaný tím, že se krmily jenom světlem nebo rozpustnými živinami a tak dále. A právě ty první eukaryoti, jakmile vyvinuli tu fagocytózu, tak dokážete si představit, jaký asi měli prostřední stůl. Možná proč to vlastně byl takový jako velký evoluční zázrak, ohromný evoluční skok. A právě ta eukaryogeneze jako taková, dneska už víme bezpečně, že skutečně ta leka, poslední eukaryotický společný předek, jaký se ten praeukaryot, rozhodně už měl schopnost fagocytózy se vším všudy. Uvědomte si, že takový ti bazální eukaryoti fagocytují prakticky všichni. Dvě velké skupiny, které schopnost fagocytózy ztratily, ty výjimky z pravidla jsou teda, to byste dali dohromady určitě, rostliny a houby. U živočichů je situace trošku jiná. Živočichové, jak jsou mnohobuněční, tak vlastně už tu fagocytózu nepoužívají k trávení, že jo? Pokud si kousnete jablka, jak byste chtěli ten kousek jablka fagocytovat? Trávíte extracelulárně jako živočich. Ale ta fagocytóza tam je a takovým jako evolučním twistem vlastně plní tu samou funkci jako u těch prvních eukaryot, to znamená požírá bakterie. Ale ona ty fagocyty nepolikají bakterie proto, aby z nich získali živiny a energii, ale proto, aby je zabili. Máme u nás hlavní nebo dva hlavní typy antibakteriálních fagocytů. Všechno ostatní je v podstatě podružný. Tím prvním je neutrofil, říkáme taky polymorfonukleár. Polymorfonukleární granulocyt proto, že má takhle podivně segmentovaný jádro. Říká se tomu někdy tyčinkovitá struktura jádra. A ano, segmentovaný do řekněme 3 až 5 segmentů. Tyhle ty neutrofilové jsou vůbec nejčastější bílé krvinky, leukocyty v lidské krvi a mají takovou charakteristiku, že jsou krátkověké a jakoby na jedno použití. Jsou to
podstatě kamikaze imunitního systému. Pokud je někde nějaká bakteriální infekce, tak tam namigrují neutrofily, dokážou samozřejmě přes stěnu vlásečnic procházet procesem diaperézy, tak tam namigrují ty neutrofily, nažerou se bakteriemi k prasknutí, bakterie zlikvidují a k prasknutí myslím i doslova, protože někdy dokážou v procesu zvaném netóza vlastně tyhle vyvrhnout svůj obsah toho jádra, DNA a histony toho jádra a vlastně tímhletím chromatinem jako udělat takovou lepkavou síť, ve které uvězní ty bakterie. Je to poměrně obskurní mechanismus, ale vlastně docela to dobře reprezentuje prostě ten jejich životní styl. Skutečně jsou to bezhlaví střelci, bezhlaví likvidátoři a je jich hodně. Kvantita, řekl bych kvantita. Fagocit číslo 2 je naopak stělesněním kvality a to je makrofág a tam platí prakticky opak ve všem, co jsem řekl, kromě toho, že taky z krve dokáže migrovat tam, kde je infekce přes diaperézu, ale tam už funguje jinak. On sice fagocituje, ale opakovaně, nenažere se k prasknutí, ale fagocituje tak jako uměřeným způsobem. Fagocituje nejenom bakterie, ale i třeba likviduje poškozené lidské buňky, ty zbytky právě netózy, ty zbytky těch přežraných neutrofilů, všechny tyhle úklid tohohletoho buněčného odpadu, to všechno zajišťuje makrofág. Je kromě toho ještě specializovanější, a protože je dlouhověký, tak vlastně velmi výrazným způsobem ten makrofág přispívá k lokální imunitní odpovědi, produkuje spoustu mediátorů imunitní reakce, kterým se ještě dostaneme. Ten vlastní molekulární mechanismus, jakým fagocity detekují bakterie, je pomocí takzvaného toll-like receptorů, kterých je přes 10 a některé jsou intracelulární, některé extracelulární. Vlastně pro ty dva bakteriální pumpy funguje TLR4 pro lipopolysacharid gram negativů, TLR2 pro lipotejchovou kyselinu gram pozitivů. Všechny ty toll-like receptory mají takovouhle pěknou trojrozměrnou strukturu jakoby vějíře, kdy ten vějíř vlastně kouká do extracelulárního prostoru z membrány a tady se vážou ty pumpy, které potom vazba toho pumpu na povrchu bakterie potom spustí fagocytózu nebo signalizaci dalším komponentám imunitního systému. Co se týče té produkce signálních molekul, jak jsem říkal, je velmi významná hlavně u těch makrofágů a ty signální molekuly nebo mediátory imunitní reakce mají různé názvy. Cytokiny, patří tam cytokiny, interleukiny, prostaglandiny, leukotrieny, možná ještě něco. Myslím, že představu, že vlastně, když slyšíte tenhle ten pojem, tak to má s ním něco společného. A vlastně jejich funkcí je vytvořit lokální i globální prostředí v tom těle pro rozvoj zánětu. Přičemž zánět tedy definujeme jako místo intenzivního boje s infekcí, kde jsou optimalizované imunitní reakce. Kéž bych to neměl tak v tak čerstvé zkušenosti. A zánět, řekněte taková blbost, ale ono je to velice, vlastně ta logika zánětu je velice sofistikovaná. A tak jenom tady, abych připomenul
Vlastně zánět má 4 or, dolor, kalor, tumor a rubor. Když se nad tím zamyslíte, tak všechno to dává biologicky smysl. Lokálně zvýšená teplota, to je jasné, ten optimální fungování imunitního systému probíhá lépe při vyšších teplotách, proto ta horečka je v podstatě fyziologická reakce na infekci. Lokální zarodnutí je vlastně důsledkem toho, že se zvýší přívod krve, zvýší se perfuze toho místa zánětu, tím pádem přísun živin, přísun imunitních buněk. Dále je tam ten tumor, neboli lokální otok na puchnutí, tak ten tumor zase vypovídá o tom, že v místě zánětu je zvýšená permeabilita endotelu kapilár, to jsem řekl hezky, prostupnost stěn lásečnic. Kdy vlastně důsledkem toho se tam lépe dostávají ať už zase imunitní buňky z krve, ale také protilátky. Jo, to je potřeba vlastně to místo zánětu, aby bylo lépe prokrvené jak množstvím vlásečnic, tak i prostupností těchto vlásečnic. No a bolest, to je vlastně ta nejnepříjemnější komponenta zánětu. Tam se právě hrají roli ty prostaglandiny a leukotrieny. A já nevím, jestli biologická funkce je, aby člověk nechával to místo, kde běží imunitní reakce a kde je zánět v klidu. A asi to tak bude. Tak. A tolik k fagocytóze prozatím. Úplně specializovanou a distinktní komponentou vrozené imunity je komplement, ten znáte. A na komplementu je zajímavé to, že funguje zcela bezbuněčně, že je to kaskáda jako čistě proteinů, zhruba podobná třeba kaskádě krevní strážlivosti, ale tam jsou ty destičky, což jsou nějaký fragmenty buněk. Tady komplement ne, tady komplement vlastně, ještě budeme o tom mluvit. A je pokročilejší ten komplement, pořádně se vyvinul až u druhoústých s tím, jak se uzavírala cévní soustava. A komplement se vyvinul jen a pouze jakožto záruka sterility krve. U těch, řekněme, obratlovců. Komplement funguje vlastně analogicky těm fagocytům, zase váže pampy na povrchu bakterií, a ty pampy jsou trošku jiný, ty vazebné proteiny pampů jsou úplně jiný. A vlastně je to jako ta kaskáda těch proteinů komplementu v důsledku způsobí, že se v membráně té bakterie vytvoří takový por, kulovitá struktura z esemblovaných C9, kde uvnitř je vlastně ten por, ten volný prostor, a tímhletím se vyleje cytoplazma z bakterie, je to okamžitá smrt. Tak. Dostáváme se konečně k adaptivní imunitě. Jak už jsem zmiňoval, tak ta adaptivní protilátková imunita je evoluční nadstavba, kdy vlastně to mnohobuněčné tělo metazoidních živočichů veškerých bezobratlých, prvoústých a tak dále, ty jsou chráněni jenom tou vrozenou imunitou. A tady ta vlastně to pro nás zajímavá část diverzity živočichů, to znamená obratlovci, má základy vrozené imunity stejné, ale k tomu ještě tu imunitu adaptivní.
A víceméně kompletní adaptivní imunitu, nebudu tady zabíhat do detailů, budete na to mít speciální přednášky vlastně v daný den, ale už řekněme od žraloků, od ryb, ten systém adaptivní imunity je vyvinutý víceméně se vším všudy, tak jako u člověka. Ta vrozená imunita, jenom zopakuji, tam cíl byl okamžitě rozpoznat, okamžitě zlikvidovat bakterii. U adaptivní imunity je cíl jediný a to produkce protilátek. To je prostě. Protilátkou adaptivní imunita končí. A musíme si nejdřív zadefinovat ty protilátky. Jsou to teda proteinové molekuly, které mají schopnost nebo teoreticky dokážou rozpoznat všechny možné struktury živých organismů neboli antigenů, a to i nemožné struktury. Učebnice uvádí, že proti jakékoliv prostorové struktuře můžeme vyvinout, vyšlechtit protilátku. A je to skutečně pravda. A celá tahle teda produkce protilátky od setkání s antigenem až po vlastně tvorbu té protilátky trvá několik dní. Proces je to strašně náročný. A zdálo by se, nebo vlastně konečný stav je, že ta protilátka se vám naváže na povrch bakterií. Tímhle opět končí adaptivní imunita. Celá ta komplikace, celá ta v podstatě šaráda končí tím, že máte specifickou protilátku, naváže se vám na povrch bakterií. To je to nejdůležitější z adaptivní imunity, protože v průběhu zrání systému adaptivní imunity v ontogenezi člověka je to zařízené tak, že vazba protilátky je znakem struktury tělu cizí, struktury, se kterou je potřeba bojovat. A co nám zajistí ten boj? No, vrozená imunita. A to kompletně vlastně oba ty systémy vrozené imunity, jak komplement, tak fagocity. Takže si všimněte, že ty protilátky jako sami o sobě a ta adaptivní imunita by byla úplně, ale úplně k ničemu. Kdyby si nekooptovala tu starší, takovou tu dřevní vrozenou imunitu. A ten mechanismus je jednoduchý, pokud máte bakteriální buňku označenou protilátkami, tak vlastně se na to začínají natahovat proteiny komplementu, spouští se kaskáda, to je takzvaná klasická cesta aktivace komplementu, zprostředkovaná protilátkami. Zde. Fagocity, a to oba typy těch fagocitů, pak taky dokážou rozeznávat vlastně tu část protilátky, která je invariantní a která je nemění se, a je to pro ně takzvaný eat me signál, a pokud je něco takto označené protilátkou, tak to prostě fagocitují a nepotřebují k tomu ani nějaký pump. Takže vidíte, jak nádherně tyhle dvě komponenty imunitního systému spolu spolupracují. Tak. Stručně jsme probrali ty základní fakta k imunitní odpovědi člověka na bakterie. Dostáváme se k obraně bakterií proti lidské imunitě. Začínáme obranou proti vrozené imunitě. Jak už řečeno, vrozená imunita jede na pumpy, to znamená konzervované struktury společné pro značnou část bakterií. Ty struktury jsou pro ty bakterie
pro ty bakterie je důležité. Jo? Třeba ten peptidoglykan je strukturní vlastně polysacharid buněčné stěny. A bakterie se bez něj neobejde. To znamená, je velmi těžké ty pumpy buď to změnit, nebo se jich zbavit. A zcela nejúčinnějším způsobem obrany je ty pumpy zamaskovat. K tomu účelu slouží struktura jménem pouzdro, neboli kapsule. Kteráž to je? Je to velice tlustá vrstva, obalující bakteriální buňku, která může být téměř stejně tlustá, nebo dokonce tlustší, než ta bakterie jako taková. A chemickou povahou je to vždycky derivát sacharidu. A je to polymér v řádu, řekněme, tisíců těch jednotek, takže to N si dosaďte nižší tisíce. Přičemž může být opakovaná ta jednotka monosacharidická nebo oligosacharidická, klidně i větvená. A ten monomér může být různým způsobem modifikovaný, jo, derivovaný, karboxylovaný, N-acetylovaný a může tam mít fosfátové skupiny, sulfátové skupiny. A vlastně z principu věci ta diverzita kapsulárních polysacharidů je téměř nevyčerpatelná. Vezměte si z chemie, kolik máte různých strukturních izomerů, jenom třeba hexos nebo pentos, aldos, ketos, kolik jich všechno máte. A to máte vlastně sacharidy sami o sobě. Vezměte si k tomu všechny ty substituce a modifikace. Máte nepřebernou plejádu. S tím vším se setkáváme v rámci diverzity bakterií právě v těch jejich kapsulárních polysacharidech. Polysacharid vždycky je hydrofilní biopolymér a to má jisté implikace. A sice, že tyhle všechny hydrofilní biopolymery mají vlastnosti jakéhosi jako hlenu, slizu, gelu a tak dále a tak dále. Nejsou to jenom ty polysacharidy, ale pokud se někdo měl tu možnost pracovat, třeba si izolovat DNA, tak víte, že v konečné fázi to srážení DNA, když ji třeba taháte na skleněnou tyčinku, tak tam máte takový chrchel. Jo? Proč jo? Protože DNA sice úplně jinou chemickou strukturu, ale má tam tu cukrofosfátovou kostru, deoxyribózovou, ta je hydrofilní. A totéž třeba mucíny, což zase pro mě aktuální téma, což jsou ty proteiny slizní dýchacího traktu, kde jsou ty proteiny glykosylované, takže prakticky jako kompletní povrch toho proteinu je pokrytý cukry. Tak to vám vlastně taky udělá takový ten respirační hlen. Proč to tady říkám? Protože je to zajímavé, samozřejmě. Je to jako fenomén hydrofilní biopolymery. Za druhé, že to má vliv na vzhled a vlastnosti bakteriálních kolonií. Jinými slovy, opouzdřenou enkapsulovanou bakterii poznáte na Petriho misce poměrně bezpečně. Teď sledujte vlastně podle čeho. Tady máte Staphylococcus aureus, relativně normální bakterie. A tady máte tři hodně enkapsulované bakterie. Všimněte si, že vlastně to, co je normálně u Staphylococcus aureus, jsou izolované kolonie, tak
u těch enkapsulovaných, jakmile se dvě kolonie dotknou, tak se vlastně tím kapsulárním polysacharidem slejou do sebe a vytvoří takovéhle spojené, vlastně to už ani nejsou kolonie, takovouhle spojenou slizovitou hmotu. Přičemž třeba ta Pseudomonas aeruginosa, ta je jako opravdu hodně pekelná, to když kultivujete tu Petriho misku teda dnem vzhůru, tak vám přes noc třeba tahle ta hmota prostě vyteče na dno. To už ani nedrží na povrchu toho agaru. A další věc, ty enkapsulované bakterie, když zkusíte takhle do nich hrábnout očkovací kličkou, tak se vám za ní budou táhnout. Takže vidíte, co to vlastně s relativně s tím základním uspořádáním bakteriální buňky udělá, pokud ji pokryjete extrémně tlustou vrstvou takovýhleho hydrofilního materiálu. Ta enkapsulace, neboli opouzdření, jak už řečeno, funguje jakožto fyzická bariéra proti vazbě pampů. Tím, že ty pampy jsou vlastně skryty pouzdrem, tak se nemůžou vázat na příslušné receptory ani u fagocytů, ani u komplementu. Když se budeme bavit o tom komplementu, tak potom pozorujeme fenomén, kterému říkáme sérová rezistence. To proto, že komplement je teda, jak už jsem říkal, vlastně soubor proteinů, které jsou nezávislé na jakýkoliv buňkách krve. A tím pádem, když máte sérum, což je z definice bezbuněčná složka krve, zbavená dokonce i vlastně srážlivých faktorů, tak i to samo sérum má vlastně komplementem danou antibakteriální schopnost. A pokud máte enkapsulovanou bakterii, tak to pouzdro jí poskytuje jako kompletní ochranu před působením komplementu v séru. A ta ochrana je absolutní. To je vlastně ten rozdíl je všechno nebo nic, když se podíváte na tyhle ty meningokoky, tak enkapsulovaný kmeny, když naočkujete do séra, tak během půl hodiny se vlastně ty jejich počty vůbec nemění. Jo? Ty na tyto sérum, respektive komplement, v něm nemá absolutně žádný vliv. Zatímco pokud jim vlastně to pouzdro zrušíme nějakou mutagenezí, genetickými modifikacemi, tak během 5 nebo 30 minut, to záleží podle toho, jakým mutant to je, tak ten počet těch bakterií klesne vlastně pod limit detekce. To vidíte, jak několik věcí, jak ten komplement jako takový je strašně účinný a za B, jak komplet tenhle účinek vlastně zruší takový jako strašně jednoduchý mechanismus, jako nechat se enkapsulovat polysacharidem. Úplně analogická situace je v případě těch fagocytů, kdy zase pouzdro brání pampům, fagocyt nemůže navázat pampy, nemůže fagocytovat. Opět nějaký tady graf, kdy ten akapsulární mutant je výrazně víc fagocytovaný než Klebsiella pneumonie, která je enkapsulovaná a kde neprobíhá prakticky žádná fagocytóza. Ten princip je velmi podobný. Co z tohohle všeho vyplývá? Pouzdro, tahle ta jednoduchá struktura,
je možná nejvýznamnějším faktorem virulence bakterií. Bez diskuze. Většina silně patogenních bakterií je enkapsulovaná. A bakterie, které způsobují invazivní infekce, to znamená krve, mozku, svalů, šlach, pojiva a tak dále, jsou prakticky bez výjimky enkapsulované. Jak už jsem říkal, tyhle ty bakterie zároveň jsou spíš součástí té rezidentní flóry, takže vlastně dá se říct, že to pouzdro, které u nich je, bylo vyšlechtěno vlastně tím silným selekčním tlakem lidského organismu na to, aby ty bakterie s námi mohly koexistovat imunitě navzdory. A tohle je vlastně takový ten neblahý důsledek. Tak. Ještě bych tady rád zmínil o antigen. O antigen je vlastně takové hodně v úzovkách alternativní pouzdro. Je to taky polysacharidová struktura, ale je vázaná na ten takzvaný lipopolysacharid, o kterém už jsem mluvil, to znamená na tu molekulu integrální vnějšího listu, vnější membrány gram negativních bakterií. Historicky se to tedy nazývá O antigen a ta struktura a funkce jsou podobné pouzdru. Taky dokáží potlačit ty O antigeny, pokud jsou přítomny, dokáží potlačit komplement, dokáží potlačit fagocytózu. Ale zpravidla to zdaleka nebývá v takové míře jako pouzdro. Tak, dostáváme se, tím by teda byla odbytá obrana proti nespecifické imunitě, dostáváme se do zajímavějších vod obrany proti specifické imunitě, obrany proti protilátkám. A když si představíte tu bakterii, která je enkapsulovaná, má O antigen, nebo jedno nebo druhé, je poměrně dobře chráněná proti té vrozené imunitě, ale co jí může porazit a co jí poráží, jsou protilátky proti těm povrchovým sacharidovým strukturám, proti O antigenu, proti tomu pouzdru. Říkal jsem, že teoreticky, kombinatoricky vlastně těch polysacharidických struktur je téměř nekonečno. Tolik je taky těch protilátek. Tady vidíte jeden z těch jako základních jednu z těch fundamentálních výhod vlastně, proč investovat tolik do takového náročného procesu jako výroba specifických protilátek, protože pak si pokryjete celý spektrum těch antigenů. A je známo, že těchto těch polysacharidických antigenů v rámci jednoho druhu bakterie bývají velká množství. Já jsem vám tady udělal takovou tabulku těch, kde se mi podařilo dohledat. Kdy rekordmani jsou Streptococcus pneumoniae neboli pneumokok, šílená bakterie, která má docela dost přes 100 těch kapsulárních polysacharidů. Jo? Jeden bakteriální druh. Rekordmanem o antigenu je nám známá modelová Escherichia coli, která jich má 180. Opět neuvěřitelný. U spousty vlastně bakterií našich rezidentních vlastně tyhle ty čísla ještě neznáme, ale dá se předpokládat, že tam ty hodnoty budou podobné. Většinou jsou to jak desítky minimálně u těch kapsulárních polysacharidů. Každopádně prostě ten značný polymorfismus polysacharidových struktur povrchových u bakterií je fenomén, každopádně, o tom není pochyb. A je to, žádá si vysvětlení,
To vysvětlení je takové, že se jedná o jakousi kolektivní nebo druhovou obranu. Výhoda nebo selekční výhoda pro ten bakteriální druh tady je taková, že vlastně infekce každým novým sérotypem v průběhu života toho jedince musí být doprovázena tvorbou nových antikapsulárních nebo antigenových protilátek, což vlastně stěžuje eradikaci té bakterie a zvyšuje to vlastně šanci té bakterie na přežití a nějaké rozmnožení se v tom hostiteli. To je jedna věc. Druhá věc taky je velmi důležitá. Představte si, aby jsme to jako vyvrátili jakoby sporem, že kdyby ta bakterie, ten druh měl jenom jeden kapsulární polysacharid, co by se pak stalo? Mohl by si živočich teoreticky vyvinout nějakou odnož té vrozené imunity, že by cílil speciálně na ten kapsulární polysacharid. Tím pádem by takováhle bakterie měla vlastně neměla hostitele. A nebyla by z toho cesta. Takhle vlastně ten polymorfismus polysacharidů potom zajišťuje, že k tomuhle tomu nemůže nikdy dojít. Tak, teď si povšimněte, že z ničeho nic se tady objevily krevní skupiny. To není náhodou. Vy už možná tušíte. A krevní skupiny jako takové, jenom tady pro připomenutí, se liší vlastně tím, že nula nemá žádný přívěšek, Ačko má tady enacetylgalaktózu, Bčko má galaktózu. Jsou to nějaké antigeny na povrchu těch erytrocitů našich. A já, když tohleto učím mediky, tak se vždycky ptám, jestli někomu přišlo divný čistě ten fakt, že když člověku se skupinou A píchneme krev B, tak ty krve se srazí a ten člověk z toho má zdravotní polízanici. Jestli to někdy někomu přišlo divný. Zpravidla se mi nikdo moc nehlásí, tak pak jim řeknu, že by jim to mělo přijít divný. Proč by jim to mělo přijít divný? A se ptát nebudu. Řeknu vám to rovnou. Divný je samozřejmě to, že člověk s krevní skupinou A nepřichází běžně do styku, nebo prostě před tou transfuzí nepřišel do styku s erytrocity krevní skupiny B. A proč by proti něm měl mít tedy ty aglutinogeny, ty protilátky? Proč by proti něm měl být imunizován? To je teda z principu velké mystérium. Víme, že to v reálu funguje, že prostě před těmi krevními skupinami není úniku, musíme úzkostlivě dodržovat kompatibilitu. Samozřejmě, když jsme tady u těch v tématu bakteriálních polysacharidů, tak si připomeňme tu skutečnost, že vlastně repertoár těch různých sacharidových antigenů u bakterií je téměř nekonečný. Počet bakteriálních druhů v lidském těle jsou tisícovky. Počty těch sacharidových antigenů per druh, to znamená v rámci jednoho druhu, jsou desítky. Když si to pronásobíte, je to velká diverzita sacharidů. To by v tom byl čert, aby aspoň dva z nich nebyly jeden jako tenhle, to znamená jako A antigen, druhý jako B antigen. A to skutečně je pravda. Ví se to experimentálně, minimálně v případu Escherichia coli. Tady jeden z těch 180 je o antigenu je o 86, kterýž to je podobný
péčku. A pokud se vlastně dobrovolníkům dávala do jídla tahleta, ona je teda nepatogenní, zaplať pán Bůh, tak pokud se jim přidala do jídla tenhle ten serotyp Escherichie coli, tak jim výrazně vyběhl titr neboli koncentrace těch anti-B protilátek v krvi. Podobně, když se tím touhle bakterií krmila slepice, tak to fungovalo taky v těch dřevních pokusech v 50. letech. Ještě jsou tam další zajímavosti. Například pokud máte invazivní zákrok v dutině břišní, který je vždycky spojený s tím, že se vám část toho obsahu střeva vyleje a musí se to pak dezinfikovat a tak, tak se vám vlastně z principu dostanou do kontaktu ten střevní obsah s imunitním systémem a důsledkem toho je přechodný, ale velmi výrazný, vidíte tady jo, jako 8 až 32 krát nárůst těch koncentrací anti-A a anti-B protilátek v krvi. Já mám ty bakterie prostě z toho střeva jako přechodně imunizujou no víte, co myslím. Ještě. Pardon. Ještě bych odkázal tady, když řešíme ty bakterie, možná jste slyšeli, já nedávno, dieta podle krevních skupin. Je to taková obskurnost. Z principu nemusí to být úplná blbost, protože vlastně pokud jsme tady zavedli tu vazbu bakterie a krevní skupiny, tak lze čekat, že u člověka, který má krevní skupinu A, tak bakterie, které budou mít tohleto ve svém povrchovém sacharidu, budou naopak privilegovaný, bude se jim dobře dařit a ty bakterie v trávicím traktu třeba zrovna můžou lépe reagovat na kuřecí maso než na zelí. Jo. Nebo tohle by bylo, kdyby bylo nějaké racionále, nic jsem o tom nestudoval, ale jenom tak mě to napadlo, že vlastně tohleto spojení mezi bakteriemi a krevními skupinami přináší určitě zajímavé implikace. Tak. Ještě když jsme u těch polysacharidů, tak tady trošku zmíním téma vakcinací. Tohle to se obecně neví, já jsem se to sám dozvěděl až hodně pozdě po vysoký. Ale co se týče vakcinologie nebo vakcínám proti bakteriálním onemocněním, tak se víceméně v tichosti odehrála taková druhá revoluce v 80. a 90. letech. A týkala se takzvaných konjugovaných vakcín. Jde o to, že vlastně, když máte enkapsulovanou bakterii, tak ostatní antigeny jsou skrytý a vy potřebujete vakcinovat proti tomu kapsulárnímu polysacharidu. A intuitivní postup by byl tedy do člověka napíchnout izolovaný kapsulární polysacharid. A notabene, když to jsou ty závažné bakterie, které právě tvoří invazivní infekce a tak dále a tak dále. Jenomže zjistil se už v 50. letech, že prostě izolovaný ten kapsulární polysacharid absolutně nevyvolává imunitní odpověď, když už tak jenom dočasnou a rozhodně ho třeba nemůžete píchnout malému dítěti a čekat, že bude mít nějakou imunologickou paměť, že se ta reakce imunitní udrží celý život. Druhá míza vakcinologie proti bakteriím, ta druhá revoluce, přišla v 80. a 90. letech v podobě takzvaných konjugovaných vakcín.
Konjugovaný v tomto případě znamená, že ten kapsulární polysacharid, ten kapsulární antigen je kovalentně navázaný na proteinovou molekulu. Tohleto se zjistilo, že funguje právě v těch 70. 80. letech. Víceméně náhodou, empiricky. A pak ten vývoj jako pokračoval, dostali se tyhle ty vakcíny, vlastně už jsou aplikovány pacientům a tak dále a tak dále. Ale je velmi vtipné, že vlastně ten samotný mechanismus, proč ta konjugace vytvoří plnohodnotnou vakcínu jako takovou, tak ten nebyl známý až do, myslím, že to byl rok 2010, no prostě strašně pozdě. A přitom to dává smysl, dávalo by to smysl vlastně i bez nějakého experimentálního ověření. Prostě jde o to si uvědomit, že lidský systém adaptivní imunity, to znamená výroby protilátek, specifická vazba antigenů, funguje na proteinové antigeny. Je zařízený na proteinové antigeny, bez výjimky. A i ty různé molekuly, které vlastně tyhle ty antigeny vystavují, mají peptidvazebné místo, konkrétně MHC. Což asi víte, že vlastně MHC váže z definice peptid. No jenom, že vy potřebujete dostat na MHC právě ten sacharidový antigen a uděláte to tak, že vlastně sacharid navážete na protein, to se vám rozštípe na některé třeba hybridní fragmenty a vlastně prostřednictvím té peptidické části se vám takovýhle fragment ukotví na MHC, navede sacharidový antigen a máte tady vlastně ten systém T buňka a B buňka nebo antigen prezentující buňka, která umožňuje, aby se vyvinula a produkovala ve velkých množstvích a vznikla paměťová buňka pro ten daný sacharidový antigen. Takže vidíte takováhle zcela jednoduchá modifikace a jak to funguje. Ty konjugované vakcíny opravdu bez nadsázky, druhá velká revoluce. Je to vlastně, je to tím cenější, že jsou proti enkapsulovaným bakteriím, které dělají ty invazivní infekce, často u malých dětí. To, co dnes už je v podstatě rutinní očkování, nebo takový to povinně volitelný, jsou ty konjugované vakcíny jsou vlastně i přizpůsobený na to, že existuje polymorfismus z těch polysacharidů. Tak 13-valentní znamená, že se tam nachází 13 různých kapsulárních polysacharidů, to je ta valence. Tak proti pneumokokovi máme 13-valentní vakcínu, proti meningokokovi tetravalentní. A všimněte si taky například, ke kterým proteinům se ty polysacharidy konjugujou. Když už tam máme mít nějaký protein a jakýkoliv protein funguje, že jo? Protože jakýkoliv protein jde na MHC, tak co bychom nevyužili nějaký toxiny. Takže tady máme difterický, to znamená záškrtový toxín. Tady máme tetanový toxín. Takže je to vlastně ještě přídatná ochrana. A bohužel z principu věci konjugované vakcíny nejsou vše spásné. A to z toho důvodu, že představte si prostě tu 13-valentní antipneumokokovou vakcínu, tak ta má, vy víte, že ten pneumokok má 100 sérotypů,
tady máte jenom 13 a vlastně v zemích, kde ta vakcína se podává jako běžně a už několik let, několik třeba 10 let, tak se ukazuje, že vlastně v populaci těch pacientů, který mají pneumokoka, tak vybíhá četnost těch vzácnějších sérotypů. To znamená, že asi se bude muset vlastně ještě měnit nějak taky složení té očkovací látky, ale těžko říct, říkám, ty konjugované vakcíny jsou tu od 90. let, takže ještě vlastně ten selekční evoluční tlak nebyl takový. Každopádně tohle je všechno bedlivě sledováno, existují na všechny tyhle ty patogeny, existují takzvané referenční laboratoře, kde v podstatě tam denním chlebem toho personálu je právě monitorovat veškeré tyhle ty případy, byla vakcína, nebyla, dělat z toho tabulky, grafy a objíždět s tím konference. Takže vlastně to sledování tam je velmi, velmi jako dobrý, důkladný a důležitý je jako si ty limitace uvědomovat a eventuálně potom s tím pracovat, kdybychom se, nedej bože, dostali do fáze, že tyhle ty vakcíny vlastně už nebudou fungovat na reálné spektrum sérotypu toho patogena v populaci. Další limitace inherentní je skupina bakterií, které jsou natolik, to nechci antropomorfizovat, ale tak vynalézavý, že si do té kapsule, jakožto stavební materiál, dali tělu vlastní polysacharid. To je ultimátní strategie bakteriálního patogena. A to z toho důvodu, že lidské tělo z definice nemůže vyvíjet protilátky proti vlastním sacharidům, proti vlastním molekulám. A jak jsem říkal, co je označené protilátkou, musí být označený výlučně cizí struktury. Takže taky tomu říkáme molekulární mimeze, že vlastně ta bakterie se schová za molekulární struktury hostitele. Ale je to problém, že pokud máte prostě pouzdro, který vám kryje veškerý ostatní antigeny a máte ho ze sacharidu tělu vlastního, tak vlastně jste pro ten imunitní systém neviditelný. A můžete tenhle ten tělu vlastní sacharid konjugovat s proteinem, jak chcete, píchat to malým dětem a stejně tam žádnou imunitní odpověď nebudete mít. No zaplať pán Bůh, kdybyste ji měli, tak máte autoimunitu jako vyšitou. Jo? Tam prostě to je nepřekonatelná překážka. Ty patogeny jsou teda Streptococcus pyogenes, který má slavnou kyselinu hyaluronovou, kterou si ženský píchají do pod kůži a do krémů. Je to velký biznis, najít obrázek s kyselinou hyaluronovou, se člověk musí proklikat přes různé reklamní produkty. Není úplně jednoduchý. Druhá, kyselina sialová, neboli neuraminová, a ta je, jak už název napovídá, přítomná hlavně v centrální nervové soustavě a je tam vlastně na povrchu membrán a tím pádem by tam byla jako velký nějaký poškození právě nervové soustavy, což samozřejmě zase není možné. Tady žalbohu je to meningokok séroskupiny B, což je velký problém. Potom ještě některá Escherichia coli a možná ještě další bakterie. Víc zaplať pán Bůh bakterií, které by měly ve svým pouzdru tělu vlastní sacharidy, není známo. Tak. Dalším způsobem obrany proti specifické imunitě, kromě toho, že existuje ohromná diverzita těch polysacharidů, jsou klasické mutace proteinových antigenů
A tohle to se týká hlavně struktur, který jsem vám tady ještě nezmiňoval, a to bakteriálních přívěsků. Bakteriální přívěsky rozlišujeme dva. Za prvé jsou to bičíky. Bakteriální bičík poznáme podle toho, že je hodně dlouhý, spirální, což je tady trochu vidět. A vypadá vlastně, nebo strukturálně je úplně jiný než ten eukaryotický, ale slouží taky k tomu, aby té bakterie udílal pohyb. To je tedy bičík. A druhá tahle struktura, přívěskovitá, jsou fimbrie. Přičemž fimbrie jsou většinou rovné, ne tak dlouhé a propůjčují bakterii takovýhle strašidelný vzhled. Když chtějí bulvární novináři akcentovat nějakýho patogena, tak zpravidla hrábnou po fotografii z elektroňáku právě bakterie s fimbriema. Fimbrie je víc typů, ale co mají společného a proč jsou nejvíc antigenní tyhle ty přívěskovité struktury je, že jsou polymerní. Je tam vždycky jeden strukturní protein, který v případě toho bičíku se nazývá flagelín. V případě těch fimbrií se nazývá pilín. A ten jeden protein se tam podobně jako třeba mikrotubulín nebo aktín, jo, vám vytvoří takovou trubičku, kde jsou tisíce, tisíce toho proteinu. A tohle to kouká z té bakterie. Takže ta silná míra antigenicity těchto přívěsků je tedy zjevná. A základní způsob vlastně, jak se vyhnout protilátkám je, protože to jsou proteiny, to je taky důležitý, jsou to proteiny, takže můžou mutovat aminokyseliny v sobě. A jestliže oni vymutují aminokyselinu v tom antigenním místě, to znamená tam, kam se váže protilátka, vymutují tu vazebnou aminokyselinu na nějakou s jinou chemickou vlastností, například kyselou za zásaditou nebo aromatickou za větvenou, tak potom se ta protilátka nebude tak dobře vázat nebo se nebude vázat vůbec. Bakterie dočasně tomu imunitnímu tlaku unikla. To je proto taky ty bičíky a fimbrie strašně rychle mutujou. Ten selekční tlak je tam ohromný. Ale máme tady ještě mechanismus číslo 3. Ten je asi nejzajímavější a nazývá se variace fází. Taková variace fází je poměrně komplikovaný název pro fenomén, který je jasný jako facka. Variace fází znamená, že se střídá přítomnost struktury na povrchu bakterie s její absencí a to je obousměrné. No, to je vlastně definice toho procesu. Ty fáze se musí střídat za A obousměrně a za B s vysokou frekvencí. Ta frekvence je jedna bakterie z tisíci. To je vysoká frekvence. Jak jsem vám tady říkal, že mutují aminokyseliny v antigenních oblastech právě těch přívěsků, tak ty mutují s frekvencí 1 z miliardy. Tady je ta frekvence teda milionkrát vyšší. A biologický smysl tohohle střídání fází je teda vlastně vypnutím struktury učinit bakterii rezistentní nebo neviditelnou vůči právě probíhající imunitní odpovědi. A v důsledku toho vlastně prodloužit infekci až do chronického stavu a taky vyčerpat ten imunitní systém. Jo, dokonce pokud máte
protilátkovou odpověď proti struktuře, strukturu vypnete, počkáte nějakou dobu, ty protilátky zase vymizí, protože antigen už tam nebude, a pak si můžete zase strukturu veselé nahodit nebo třeba vymutovat kombinace a tak dále a tak dále. Tohle to dodává bakteriím ohromnou výhodu v boji s tím imunitním systémem hostitele. Co se týče mechanismů variace fází, tak jsou dva. Prvním z nich je takzvaná místně specifická inverze, kdy máte tady geny pro fimbrie a jejich exprese, jejich tvorba těch fimbrií, nebo exprese těch genů je spouštěná tady promotorem. Ten promotor je v takzvané invertibilní oblasti a když ta invertibilní oblast se otočí, promotor začne mířit mimo, fimbrie se nedělají, na povrchu buňky nejsou. A to je velmi zajímavý systém. Vyžaduje dedikovaný enzym jménem invertáza. Vyžaduje také, aby vlastně ten invertibilní segment byl označený specifickými sekvencemi DNA. A vyžaduje, aby vlastně tady ta regulace četnosti nebo frekvence přesunu fází z on do off a zpátky je vlastně regulovaná množstvím toho enzymu invertázy. Takhle jde dosáhnout té definované frekvence přesunu fází. Mechanismus číslo 2 je můj oblíbený, snad také se vám bude líbit. Je to vlastně mechanismus založený na tandemových repeticích v DNA. Tandemová repetice, jako když lidé jedou v tandemu na kole, tak je to, jsou vlastně uspořádání pozadím prvního k tváři druhého. Kdyby tam byly další, tak to takto bude pokračovat. A to je přesně případ tandemových repetic v sekvencích DNA, kde je vlastně odpředu, dozadu, odpředu, dozadu a tak dále. Jo, vlastně je to soubor nukleotidů ve stejné orientaci jeden za druhým za sebou. Tyhle ty tandemové repetice v DNA jsou, řekl bych, inherentně nestabilní. Nestabilní z principu. A ta nestabilita je daná a vlastnostmi DNA polymeráz. Představte si, že takovýhle tandemový úsek DNA, vy jste DNA polymeráza a tenhle ten úsek replikujete. Máte tam takovýhle meziproduk, že část toho úseku je zreplikována, jenomže jak je tam furt to samý za sebou, tak se může stát, že se jeden z těch motivů přeskočí, jo, že jeden z těch motivů přeskočíte a jede teda. Nebo naopak, jeden přidáte. Dá se to nazvat jako alternativní párování mezi odpovídajícími sekvenčními motivy v DNA. Důsledkem toho ale je, že vlastně tyhle ty tandemové repetice se vlastně rozšiřují nebo prodlužují a zkracují vždycky o jednu tu základní jednotku. A ten proces je poměrně častý, přibližně s frekvencí 1 z 1000, 1 z 10 000. Jinými slovy, tyhle ty tandemové repetice já osobně považuji za jakýsi vrchol biologického minimalismu. A protože tady vlastně máte mechanismus fázové variace,
jeho obě dvě ty podmínky, to znamená, že to musí být obousměrný a relativně častý. Tady to máte doslova vepsaný vlastně v sekvenci DNA. A tím pádem stačí, aby se tyhle ty tandemové repetice náhodou vyselektovaly v evoluci v genech kodujících povrchové struktury. A máte tam přepínač z fáze on do fáze off. Za chvilku ukážeme, jak to v reálu funguje. A máte tam tedy mechanismus variace fází. To, že tyhle ty tandemy se vyskytují v genech povrchových struktur, je pravda jak experimentálně, tak teda funkčně logicky. Skutečně, když si zanalyzujete genom nějakého patogena na přítomnost těchto tandemů, vyjde vám, že je tam tak průměrně 20 až 30 těchto struktur a drtivá většina bude vždycky v genech, který mají nějaký vztah k povrchovým strukturám. Co to konkrétně bývá za geny? Bývají to například geny biosyntézy o antigenu, toho polysacharidu o antigenu, takové ty různé ligázy, které dávají ty podjednotky dohromady. Totéž kapsulární polysacharid, vlastně syntéza těch podjednotek a jejich polymerační enzymy. A nebo to může být samozřejmě přímo ve strukturních genech bičíků, to znamená ve flagelínech, a ve strukturních genech fimbrií, v těch pilínech. Několik příkladů těch tandemových repetic. Chci vám ukázat, že to, co je opakované, ten vlastně motiv tandemově opakovaný, velice často bývá jenom jedna báze. A méně často, záleží, to je patogen od patogena, to můžou být některé delší úseky a všimněte si prosím tady délky toho opakovaného motivu. Kdybych tu tabulku prodloužil, tak by se ukázalo, že jsou ty tandemově opakované motivy nebývají násobkem čísla 3. To má svoje velmi dobré důvody. Z hlediska toho, jestli by taková tandemová repetice fungovala jako fázový přepínač nebo ne. Pokud byste měli ten motiv délky 3 a došlo by k tomu, že by se vlastně změnil, že by se změnil počet těch motivů, to znamená, přibyla by tam nějaká trojice. Jak by se to projevilo na sekvenci proteinu? Přibyla by vám tam jedna aminokyselina, kodovaná jedním tripletem. Většina takovýchhle mutací, že vám vlastně do normálního funkčního proteinu se vloží jedna aminokyselina, tak pokud to není v nějakém aktivním místě, tak většina těchto mutací zpravidla není pro funkci toho proteinu fatální. Buď to je úplně funkčně neutrální, nebo jenom mírně škodlivá. Nicméně, úplně jiná situace nastává. Pokud ten motiv není násobkem 3 a už vlastně tenhle ten nejjednodušší stav, kdy máte takzvaný homopolymer, to znamená sled jedné báze za sebou, tam se vlastně vždycky přidává jedna nebo ubírá jedna, nebo v řidších případech dva. A jakmile vám přibude jedna báze, tak to je pro funkci proteinu konec. To jste možná slyšeli. Těmhle těm mutacím říkáme takzvané posuvové, neboli frameshiftové. A jak vidíte tady na obrázku, rozruší vložení jednoho nebo vlastně toho nenásobku 3 bází, vám rozruší ty
to pořadí trojic, po kterých ribozom překládá z nukleových kyselin do proteinů. A tady v tom případě máte normální protein 10 adenínů, mutovaný protein 9 adenínů. A všimněte si, že vlastně od té mutace dál se úplně změní sekvence toho proteinu, přičemž 20 aminokyselin, každá jiný písmeno. No. Tak ta frameshiftová mutace posluhová prostě způsobí to, že se úplně změní sekvence těch aminokyselin, jinými slovy vznikne nesmyslný protein, který nemá žádnou funkci a funkčně je to teda, je to vlastně inaktivační mutace, což je přesně to, co člověk, nebo co bakterie od té variace fází chce. Tak, já myslím, že je to jasné. Shrnutí nebudu to číst celé, já bych jenom chtěl zdůraznit to, že vlastně mechanismy ochrany bakterií proti imunitě člověka rozhodně závisí na tom, na chemickém složení dané struktury. A že každá má něco, jo, protein, každá struktura podle chemického složení má svoje specificity. Proteiny můžou mutovat aminokyseliny, to je jejich ohromná výhoda. Naopak polysacharidy mají velký polymorfismus v populaci, ohromná kombinatorika v těch antigenech, to je taky jejich velká výhoda. Taková variace fází je univerzální nástroj a pak tady máme takové vlastně zcela ultimátní mechanismy typu enkapsulace, který dokážou kompletně obejít tu vrozenou imunitu. Tak, máme už jenom půl hodiny. Než tady vypustím duši, tak jsem si ještě vybral několik zajímavostí k tomu tématu, který, když mám tu možnost, tak si myslím, že jinak sem funkčně patří a je to jako důležité. Tady se nebudeme vlastně bavit primárně o obraně proti imunitnímu systému, ale o jistém kolektivismu bakteriálních buněk, a to konkrétně o biofilmu. O biofilmu jakožto struktuře, kterou máte na řezu z elektronového mikroskopu. Tady, když se jedná o jakýsi mnohobuněčný bakteriální povlak, kterýžto se skládá buď to z jednoho druhu nebo více druhů bakterií, nebo hub, nebo řas, nebo prvoků, bývají to zpravidla, často to bývají konzorcia, a je to spojené nějakou extracelulární matrix, která je polysacharidová, vždycky na pevných površích, a vždycky je to struktura, která je polární. Má svrchní a spodní stranu. Vždycky se ptám, kde pak najdete doma takhle biofilm. Většinou nikdo moc neví. Tak napovídám, že hledejte tam, kde máte extracelulární matrix z polysacharidů, to znamená, kde máte různý slizy, ano. Ano, ano, velmi dobře, umyvadlo. Když takhle vyhrábnete ten kohoutek uvnitř, tak je jednak klouže. A pak vidíte, jak je to hnědý, že jo, tak to nejsou nějaké nečistoty, to jsou nárůsty živých organismů. Když jdete do veřejného bazénu, který třeba jede celý den a jdete tam před zavíračkou večer, tak chodíte opatrně po těch dlaždičkách, protože trošku kloužou. No, aby neklouzali, když tam chodí celý den lidi, pouští nějaký živiny z těch nohou a tam stačí jako jenom troška těch bakterií nebo řas, nebo co se to tam děje, a už je tam to klusko. Takže to je, takhle poznáte biofilm bezpečně.
Nebo jdete v potůčku, v čistém potůčku, ale i tam nějaký stopový živiny jsou, i ty biofilmy jsou, šlápnete na kámen a letíte. Jo? Tak to jsou všechno biofilmy. A velmi dobře, děkuju. Tak, implikace těchto biofilmů v obraně proti různým antibakteriálním záležitostem jsou poměrně velký. Protože když si uvědomíme, že ten biofilm je vlastně polární struktura na nějakém pevném povrchu, tak vlastně tahle ta masa bakterií je funkčně chráněná před prakticky všemi možnostmi, jak na ně útočit. Před antibiotiky, protilátkami, před fagocity a tak dále. Proč je chráněna? Ona není chráněná celá, ale jenom část. Vždycky ten povrch toho biofilmu, který je vystavený imunitním mechanismům, tak je likvidovaný, ale zároveň ten biofilm vlastně regeneruje odspod, narůstá. A to je jeho největší výhoda, jeho největší síla, že takovýhle biofilm je téměř nezničitelná struktura. A dostaneme se ještě k biofilmům v lidském těle. Většina lidí ví, že klasickým příkladem biofilmu u člověka je zubní plak. A je zajímavé, že vlastně u zdravého člověka na jiných místech biofilm nemáte. Kdybyste si vlastně měli uvědomit, proč i na jiných površích, jako je ta zubní skovina, vám nenarostou bakterie do formy biofilmů, tak byste došli k názoru, že jiné pevné povrchy vlastně nemáme v těle, které by byly zcela bez vaskularizace. Ta sklovina je unikátní v tom, že je to zcela nemrtvá, ale inertní struktura, polívaná ještě těma slinama a bakteriemi ústní dutiny, která není vyživovaná zevnitř. Ta sklovina, zub ano samozřejmě, ale ta sklovina není. Třeba povrch kosti byste řekli, tak jako je to, nebo chrupavky, je to tvrdý, že jo, tam by mohl růst ten biofilm, neroste. A to z toho důvodu, že na povrchu kosti je okosnice, kde normálně proudí krev, proudí tam komponenty imunitního systému, jak buněčné, tak nebuněčné. A to znamená, není tam tahle ta situace, kde by byla nějaká inertní struktura, na které by se držel ten biofilm. Naopak, kdyby se měl biofilm tvořit na povrchu té kosti, tak vlastně tady by byla okostice a ta likvidace by šla z povrchu a z okostice a ten biofilm by neměl šanci. To je důvodem, proč vlastně u zdravého člověka jenom zubní plak. Ještě je tam jeden případ, ale to už je vlastně nemoc, choroba, takzvaná infekční endokarditída, kdy jsou struktury v těle, konkrétně srdeční chlopně, které jsou normálně vazivové, ale vlastně ta funkce je tak, převzali tolik mechanickou funkci, že jsou tak jako tuhý, tak tvrdý, že prakticky zevnitř nejsou vaskularizovaný. A když se nešťastnou náhodou prostě na těch chlopních, ať už cípatejch nebo měsíčitejch, uchytí bakterie, dokáže se tam udržet a rozmnožit, tak dochází k nárůstu na těch chlopních, k takzvaným vegetacím. A tyhle ty infekční endokarditidy jsou biofilmy par excellence. A je to právě proto, že prostě ty srdeční chlopně jsou takovou velmi specializovanou tkání v lidském těle. Úplně jiná situace, jak ale asi tušíte, nastává, pokud do lidského těla
vložíme cizorodé předměty. Typicky katétry. Takové ty kanily, které máte permanentně zavedené, aby vám mohly pronikat vlastně terapeutické roztoky. Močové katetry. A proč na povrchu toho katetru vznikne biofilm? Je tedy jasné, je to tělu cizí struktura, která ze spod není vaskularizovaná, takže tam platí ta logika, jak jsem říkal. Navíc ty katetry ještě, ten vlastně ta kanila nebo močový katetr komunikují s povrchem těla, kde je velmi nebo velmi usnadněná vlastně možnost migrace těch bakterií z pokožky přes délku toho katetru. Různý kardiostimulátory a ano, totální endoprotézy, ať už v koleně nebo v kyčli, jsou dalšími typickými místy, kde se tvoří biofilm. A je to v podstatě otázkou času, záleží, jak má ten pacient štěstí. Za jak dlouho, jestli za 3 nebo za 30 let, mu ta struktura zaroste bakterií. Jak byste, kdybyste byli lékaři, tohleto léčili, když se vám na endoprotéze vytvoří biofilm? Výměnou. Výměnou, bohužel. Jedině výměnou. A zase se vracím o ten slide zpátky. Plně narostlý biofilm není možný eradikovat a jediná, a to, je to i lékařská praxe, jediná skutečně cesta, nějaký antibiotika vůbec, výměna, natvrdo výměna. Náhrada tedy postižené struktury. Dá se tomu předejít, takže se používají materiály, kde je vlastně a stížená možnost iniciace vzniku toho biofilmu. To znamená, pokud ideální, ano, ideální jsou, že jako vezměte si zubní plomby, ty jsou z těžkých kovů. Těžký kovy prakticky všechny mají téměř absolutní antibakteriální účinky, takže plomba vám nezaroste biofilmem. Ideální by byly, kdyby se ty endoprotézy dělaly ze stříbra, nebo aspoň byly impregnované třeba ty katetry stříbrem. To se všechno používá, ale na veliko to dělat možný je. Takže to je vlastně jedna z cest, kterou se vydat. A tak, zajímavost číslo 2. Jsou šokové stavy, ale ne tak ledajaké šoky, ale jsou to šoky způsobené bakteriemi. A šoku je, že jo, spousta, šok je psychický z nějakého traumatu, šok je fyzický z nějakého traumatu, třeba pokud náraz, ztráta tekutin, hypovolemické šoky a tak dále a tak dále. Šokové stavy bakteriálního původu jsou ale něco úplně jiného. Jsou velice zajímavé. Prvním z nich je takzvaný septický šok, neboli sepse. Říká se tomu taky otrava krve. A vzpomeňte si, co jsem vám říkal o zánětu. Tak zánět je v podstatě fyziologická reakce na nějakou lokalizovanou infekci a má svoji funkci a je to dobrá věc. Velký problém nastane, pokud se vám v uvozovkách zánět rozšíří do cirkulace, respektive pokud máte nějaký absces a ten vám praskne. Nebo jinými způsoby, pokud se vám dostanou prostě bakterie z původně lokalizované oblasti do krve. A ty bakterie můžou být živé, nebo mrtvé, nebo jejich produkty. Jak si to ten organismus vyhodnotí? Organismus spustí, nebo to vnímá tak, jakože má v podstatě rozesetý zánět po celém těle. Spustí, a podle toho jedna, spustí poplachovou reakci. A
vlastně to, co se děje lokálně v místě zánětu, to znamená vysoká teplota, ty čtyři, vysoká teplota, změna v průsaku vlásečnic, změna v prokrvení, produkce těch cytokinů, těch modulátorů imunitní odpovědi, tak tohle to všechno se děje systémově v případě toho septického šoku. Jsou to šílený stavy, kterých se každý lékař bojí. A bojí se jich proto, že se s nimi v podstatě nedá nic moc dělat. Dají se léčit jenom symptomaticky. A jaký jsou symptomy těchto šokových stavů, toho septického šoku? Tak jak už jsem říkal, je to horečka, bývá to vysoký nízký tlak a další bývají orgánové selhání různých orgánů. Nejvíc trpí orgány, kde je nejbohatší vlásečnicový řečiště, to znamená ledviny játra, plíce, mozek, srdce, a trpí různými otoky, nebo naopak krvácením, nebo naopak různými sráženími krve v těch kapilárách. Prostě ta homeostáza těch mechanismů, řídících mechanismů mnohobuněčného těla je najednou úplně rozložená prostřednictvím právě té systemické prozánětlivé odpovědi. Viníkem je tedy lipopolysacharid z gram negativních bakterií, který je strašně silný imunomodulátor, strašně silně vlastně stimuluje ty fagocity k produkci cytokinů prozánětlivých. A kromě toho je to definující molekula gram negativních bakterií. A má některé jako nepříjemné vlastnosti, například, že je termostabilní a že je hydrofobní, touhletou částí vidíte, to je hydrofobní. Takže tím adheruje k plastům. A empiricky se ví, že je třeba dávat úzkostlivý pozor na to, aby všechno, co lékaři vlastně zavádí do těla pacientů, ať už je to tekutý nebo pevný, aby to bylo certifikováno na nepřítomnost lipopolysacharidu, nebo lipidu A, nebo endotoxinu, tak se tomu říká. Někdy se taky říká, aby to bylo apirogenní, aby tohleto, ani to stopové množství lipopolysacharidu neudělalo tomu člověku horečku. Jak se tohleto testuje? Celá naše civilizace by měla být vděčná těmhletěm roztomilým ostrorepům, zvířatům bezobratlým, který mají modrou krev nebo hemolymfu, jako z učebnice, a jsou bezobratlí, tím pádem nemají tu adaptivní imunitu, tím pádem se pro detekci a eliminaci bakterií musí spolíhat na vrozenou, na tu imunitu antibakteriální, která jede přes pumpy. A samozřejmě ten lipopolysacharid je pump, takže nějaký extrakt z téhleté hemolymfy ostrorepa je možný připravit, který je vlastně, je to metoda, nějaká enzymatická kaskáda, nejpřesnější metoda stanovení lipopolysacharidu, kterou známe. A údajně 90% těch ostrorepů, když jsou částečně vykrvený, tak to přežijí, věřme tomu. Radši, já tomu chci věřit. A tady už jsem říkal, ty septické šoky, teda opravdu velice závažný stavy, čas, to jde o minuty. Teď, kdo jste útlocitnější, tak se nekoukejte, nejsou tam nějaký úplný hrůzy, ale jak vypadají pacienti po septickém šoku. Několik typických příkladů. Meningokok je učebnicový septický šok, gram negativní bakterie, extrémně těžký průběh, vysoká úmrtnost. U těch meningokoků napadá zpravidla mladé lidi a často tam jde o minuty a člověk se dostává ze stavu naprosto zdravý do stavu bez končetin nebo v horším případě v
komatu nebo mrtví během hodin. Takhle to vypadá. Vidíte vlastně, jak jsou ty pacienti jsou ventilovaní, musí mít, mají různé změny krvácení v podkoží a tak dále. Prostě je to systémová velmi závažná, velmi závažný stav tyhle ty šoky. Není to ale bohužel jediný bakteriální šok. Máme šok číslo 2, takzvaný toxický šok. A to už je konec, jo? Dobrý. A to je toxický šok, který je v tom konečném součtu má úplně stejné symptomy, ale příčina molekulární je jiná. Toxický šok není způsoben lipopolysacharidem, ale takzvanými superantigeny. Superantigeny, to jsou moje oblíbené molekuly a jak se liší ty superantigeny od normálních antigenů. Co to vlastně? Normální antigen vlastně je ta zpravidla proteinový, ta antigenní část molekuly, která je vlastně vystavená na MHC a prostřednictvím komplementarity antigenu, jak z MHC, tak z receptory té buněk se spouští takzvaná imunologická synapse. Jo, je tam nutnost, aby jak ta antigen prezentující buňka, tak její partner rozpoznávali ten samý antigen. Tohle to zajišťuje vlastně množení, šlechtění a aktivaci konkrétní protilátkové odpovědi proti konkrétnímu antigenu. Teda ty superantigeny bohužel jsou výrazně horší. A to z toho důvodu, že oni dokážou vlastně bypassovat tu nutnost specifického antigenu a udělají tuhletu imunologickou synapsi. Propojí tyhle ty signalizační buňky bez toho antigenu jenom tak, že se vážou vlastně tady na ty... Jo, tak vidíte tu lest, jo? Prostě takhle okolo... Pardon. Okolo toho antigen vazebného místa. Oni to vlastně propojí oklikou, bez antigenu. Tohleto samo o sobě je ohromný problém, protože to vede k masivní aktivaci té lymfocytů v těle. Třeba 10% z celkové populace té lymfocytů, který máte v těle, se tímhle tím způsobem aktivuje. To je šílený. Jo? Průvodním jevem aktivace té lymfocytů je to, že začnou produkovat zase nějaký cytokiny, nějaký modulátory zánětů imunitní odpovědi. Důsledkem toho máme zase šokový stav, v tom případě toxický. Jak už jsem říkal, ty symptomy jsou stejné jako u septického šoku. A naštěstí tyhle ty superantigeny jsou produkovány jenom gram pozitivními bakteriemi. A absolutní přeborník je Staphylococcus aureus, nech má 23. Tam evidentně je to součást nějaký životní strategie. To jinak není vysvětlitelný. Druhý je Streptococcus pyogenes, náš dobrý známý taky. Tak a některé nemoci způsobené superantigeny spála, pokud jste měli v dětství, jistě pamatujete. Taky si pamatujete, že u spály byla šíleně vysoká horečka, což horečka je nejtypičtějším, vysoká horečka persistentní je nejtypičtějším právě průvodním jevem všech těch šokových stavů. Ten stafylokokový enterotoxin je taky superantigen ku podivu. To způsobuje takové ty velmi jako těžké otravy jídlem, kdy vlastně ten stafylokokus vám v trávicím traktu nevydrží, ale jim produkovaný toxín ano. Jak je to úporný, je u toho velká horečka. A v poslední řadě stafylokokový toxín toxického šokového syndromu, což je šílený název. A to jsou velmi závažné infekce, například, ne vždycky, ale například spojené
třeba s používáním a dlouhodobým ponecháváním v příslušném místě menstruačních tamponů, kdy vlastně stafilokok, který je normálně na kůži, si tam pak pěkně namnoží v tom tamponu a trhlinkou se dostane dovnitř těla, začne produkovat super antigen a mladá slečna přijde o nohu nebo o život. Tak, říkám mladá slečna, ano, úplně typický pro ty šokový stavy je, že nejhůř postihují mladý a předtím zcela zdraví lidi. A mám tady několik jenom obrázků na závěr, jak vypadá distribuce nebo incidence, to znamená četnost onemocnění v jednotlivých věkových třídách, v jednotlivých věkových kohortách, tak tady spála, tam to kulminuje mezi 5-6 lety. Meningokok, kromě hodně malých dětí, ještě velmi často takové ty lidi do 30. A toxický šok, o kterém jsem před chvilku mluvil, tak nejvyšší procento a hlavně ten menstruální toxický šok, to znamená s používáním tamponů, největší incidence je ve skupině 17 až 29 let. Některé příklady vlastně šokových stavů bývají poměrně vděčnými objekty pro medializaci, právě protože typický průběh je zcela zdravý člověk, najednou unikne hrobníkovi z lopaty, přijde o končetinu. To samo o sobě má i, kromě toho, že je to mediálně vděčný, tak má i docela důležitý biologický implikace. Já ještě bych tady zmínil jinou chřipku, teď to není bakteriální, ale virová. Španělská chřipka má vrchol v 25, nebo měla, že v těch letech po první světové válce, měla vrchol ve věkové kohortě mladých lidí, 25 let. Co tím chci říct? Co mají všechny tyhle ty věci společného jmenovatele, je ta imunita. Je skutečnost, že tyhle ty šokové stavy, ať už septický nebo toxický šok, nejvíc postihují lidi, kteří mají nejlépe fungující, nejsilnější imunitu, právě ty mladé lidi. A takový ten metazávěr z toho je, že v podstatě u těchto těch život ohrožujících stavů to nejsou ty bakterie, které nás poškodí, které nás zabijí. Skutečné zlo páchá náš imunitní systém. Nebo ten efektor, ten vykonavatel zhoubného působení na náš organismus je náš imunitní systém. A tady ta španělská chřipka. A co se deduktivně dneska soudí, proč byla takhle zhoubná, protože údajně vyvolávala extrémně vysokou produkci cytokinů, takzvanou cytokinovou bouři, právě u těch mladých lidí, kteří mají nejefektivnější imunitní systém. Tak. Shrnu v pár větách úplné ty základy. Naše imunitní systémy jsou dva, jsou velice účinné, sofistikované, krásně se doplňují. Jak zabránit bakteriálním infekcím? Na úrovni sofistikovanosti podobně podobně komplikované systémy mají ti naši bakteriální obyvatelé, aby se vyhnuli našim imunitním reakcím. Mají to naši obyvatelé proto, že jsme vlastně pro spoustu z nich jediný a specializovaný hostitel a oni se musí přizpůsobit, jinak ta jejich evoluční linie vymře. A asi ten nejdůležitější závěr, že mezi symbiotickými, komenzálními a patogenními bakteriemi lidského těla nejsou ostré hranice a taky nejsou ostré hranice mezi tím, jestli
člověka nejvíc poškodí bakterie, jeho imunitní systém, nebo obojí. Tak, děkuju vám moc za pozornost a pokud byste ještě měli chuť si o tom přečíst, tak takový stručný výcuc víceméně všeho toho, co jsem tady dneska pojímal v přednášce, naleznete v brožuře pro olympiádu. Děkuju moc krát. Já děkuju za přednášku, pro mě hodně molekuláry po ránu, ale tak jsme se to nějak střebali. Teď otevírám rychlý prostor pro diskuzi, protože všichni už tě máte oběd sebou, jak jsem psal, takže nepotřebujete odejít na oběd, takže 5 minut ještě to můžeme darovat. Máte nějaké otázky? Nebo doplnění, nebo něco takového? Ano. Já jsem se chtěla zeptat, jestli to, co bylo řečeno pro bakterie, tak jak by to bylo u viru, jestli tam je to nějak podobně taky mají... Úplně jiný svět. Úplně jinak. Úplně jiný svět. Imunologie virů bude další přednáška, úplně jiný svět. Primárně tím, že viry nemají pumpy, drtivá většina musí být specifická imunita, to znamená protilátková. Navíc je kompletní závislost na té hostitelské buňce, takže bakterie zase v tomhle ohledu mají víc autonomie. Jiný svět, buňky nakažený virem jsou likvidované jiným způsobem, než bakterie, které jsou mimo buňky, jo, kterých je většina. Jiný svět, no, ale bude na ty přednášky budou určitě. Další otázka? Něco? Počkej, na tom to bylo skočené. Vydrž. Já bych se chtěl zeptat, jakým způsobem vlastně ta specifická imunita likviduje ty bakterie s tím futrálem, s tím polysacharidovým. Jde o to, že ty protilátky antikapsulární označí to pouzdro a jak jsem říkal, když na nějaký struktuře v těle jsou protilátky, znamená, že to, ta struktura je cizí a má se likvidovat. A fagocyty. Fagocyty mají receptor pro protilátku a co je označený protilátkou, tak právě fagocytujou a zlikvidujou. Jo. Tak ještě poslední dotaz dáme. Předtím všechno dobré. Pokud není dotaz, tak děkuji ještě jeden. Jak jste mluvil o těch bakteriích, které dokážou prezentovat tu hostitelskou polysacharid? A tak je nějaký způsob, jak se proti tomu bránit? Kdyby se třeba nějaká bakterie vysvětla, která by mutovala a vynalezla se tu funkci a byla hodně nebezpečná? Je způsob, jak se bránit proti těm bakteriím jako člověk, jak se proti ním má bránit? Moc ne. Je snaha tu hlavně udělat nějakou alternativní vakcínu proti tomu meningokovi skupiny B, který je nejhorší. Streptokoka docela dobře léčíme antibiotikama, ale ten meningokok je problém. A problém je ten, že prostě to pouzdro maskuje prakticky veškerý jiný antigeny. Že se k tomu ani ty protilátky nedostanou. Že se vyhrábnou povrchové proteiny a vlastně proti těm se dělá vakcína, už je schválená, ale co jsem se ptal i jako doktorům kolegům z Motola, tak vlastně říkali, že to dětem dali, ale tak, protože nic jiného není. Že radši tu vakcínu dát, než ne. A jsou jako indicie, že v podstatě moc nefunguje. Jako bakterie se tohle pouzdra nezbaví, pro ně je to strašně výhodný a člověk nemůže nic dělat. Leda si najít skulinku prostě nějak, a to pak už je za detail. Takže tak ještě jednou děkujeme. Díky.